No nazdar, tady Weber. Dnes vám chci ukázat, jaké světla mám a jak jsem si zprovoznil staré halogenové reflektory. Mám tu malé profesionální LED světlo RM120. Dále stavební LED reflektor o výkonu 75 W. Nakonec starý halogenový reflektor, ten rozeberu a uvedu do chodu v druhé polovině videa. Lajkem a odběrem rozhodně nepohrdnu a pokud necháte video přehrát až do konce, také budu rád. Malé světlo, které jsem si kdysi koupil, je od firmy SmallRing, označení RM120 a má výkon 7 W. Na pravé straně má čtvrtinkový závit a na spodní straně má také čtvrtinkový závit, navíc USB-C konektor pro napájení. Na vrchní straně je vypínač, na levé straně má naopak ovládací prvky, jako jsou 2 scrollovátka a tlačítko set. Potom na zadní straně je displej, který vám zobrazí aktuální nastavení světla. Světlo je RGB, takže můžete zde nastavit jak barvu, tak teplotu a stejně tak intenzitu. Jsou zde potom možné další různé nastavení jako světelných módů a efektů. Ty jsem ale zatím doposud nevyužil, takže bohužel o nich vám toho moc nepovím. Ale podle zkušenosti ne na žádnou party to není. Výrobce k světlu dodává i difuzér, který si myslím, že potřeba příliš není, protože světlo samo o sobě je dostatečně měkké, ale jako kryt proti poškození se hodí. Že je světlo malé, je výhodou i nevýhodou zároveň. Dá se uchytit na trojnožku a nasvítit si tak pomocí toho malé objekty, anebo v hůře přístupných místech si něco nasvítit nebo podbarvit. Tak a je tu stavební reflektor, který byl mou nadějí a i mým zklamáním. Těchto reflektorů mám víc, používám je při práci a doufal jsem, že díky nim bude nasvícení scény vyřešeno. Bohužel jsem se mýlil. Protože nevýhodou LED reflektorů napájených ze sítě střídavým proudem je to, že blikají podle frekvence sítě. To je bohužel při špatném nastavení závěrky vidět v záběru a proto to není vhodné. Proto celá másada LED reflektorů je k ničemu a to byl můj omyl. Do třetice tu máme halogenový osvětlovací reflektor. Toto je důvod, proč vlastně vůbec toto video dělám. Předtím, než přišla LED technologie, byly tu halogenové reflektory. Ty měly tu nevýhodu, že hodně topily. Na stranách reflektoru vidíme 4 clonítka a před parabolou je umístěna síťka. Tato síťka slouží k ochraně žárovky, ne však jako difuzor. Clonítka na reflektoru jsou kvůli tomu, abyste mohli ořezat či nasměrovat kužel světla podle svých potřeb. Je na nich vidět, že jsou značně opálená a to je podle mě důkaz, jaký dokáže 800W halogen rozpoutat peklo. Vzadu na levé straně je vypínač, uprostřed je páčka, kterou posouváme žárovku z ohniska paraboly a zpět a potom je zde koule na manipulaci s horkým reflektorem. Jako poslední je tady z boku šroub, kterým utahujeme a zajišťujeme tak náklon reflektoru. Ve spodní části je uchycení na trn na stativ, který se zajišťuje šroubem. Před parabolou, v které je umístěna žárovka, jsou kolejnice, v kterých je daná síťka jako ochrana žárovky. Kde jsem taky umístit skla, třeba mléčné, které funguje jako difuzor, anebo se můžou dát barevné skla, které nám podbarví světlo. Třeba do červená, do modrá, do zelená a další jiné barvy, které seženeme. Skla jsou potřeba, aby byla zakalená a odolala velkému žáru žárovky. Já jsem je zatím nesehnal. Nyní, když v reflektoru není umístěná ochranná mřížka, můžeme se podívat, jak probíhá pohyb žárovky z ohniska a zpět. Nyní mám chvíli čas a proto bych vám chtěl říct, že toto je moje první video na YouTube. Budu rád, když mi do komentářů napíšete, co dělám špatně a mohu dělat lépe, případně jak to mám dělat. Sám doufám, že se to celé praxí zlepší. Případným lajkem a odběrem rozhodně nepohrdnu. Díky. A nyní rozborka reflektoru. Není to nic složitého, ale trvalo to déle, tak to pustím zrychleně.
Nejprve vyšroubuju šroubek, který drží držák se clonami. Pak se sundá držák s clonami a ochranná síťka. Dále se můžeme pokusit o demontáž šroubků a vyndání paraboly. Je zde vidět patice pro halogenovou žárovku, která je typu R7S. Proto do tohoto reflektoru nemusíme kupovat jenom speciální 800W halogenové žárovky. Můžeme koupit i levnější 120W nebo 100W. Dále je třeba vyšroubovat šroubky uvnitř pro uvolnění nástavce, na kterým se pohybuje patice pro žárovku. Chtěl jsem ji rozpohybovat, aby její pohyb byl plynulejší a nebylo k němu třeba tolik síly. I izolace vodičů vedoucím k patici žárovky byla třeba opravit. Bylo třeba trochu zkoumání, ale nakonec jsem došel k závěru, že bude stačit pouze lineární posuvy jenom namazat olejem. Po pár pohybech tam a zpět se olej rozprostřel a vše fungovalo o dost lépe. Nyní oprava schořelé izolace asfaltovou páskou, která by tuto teplotu měla vydržet. S vnitřkem jsem hotový, takže ho vrátím zpět a upevním pomocí šroubků. Ještě je třeba dotáhnout a zajistit manipulační kouli reflektoru. Také je ještě třeba porovnat trošku kolejnice, na hulváta kleštěma to bude stačit. Tak to by bylo vložení mřížky pro jistotu, jestli všechno pasuje a jde se dál. Vrátíme parabolu na místo. Ještě je třeba srovnat slonítka reflektorů, která jsou taky zohybaná a navíc od toho žáru povolily pérové podložky, které je třeba vyměnit, aby znova slonítka byly pohyblivá, ale přesto držela v pozici, v jaké je zanecháme.
Do začátku své kariéry jsem si řekl, že nebudu točit dlouhá videa, tedy si dovolím jenom poslední radu na závěr. Kdyby se přestaly vyrábět 800W žárovky do tohoto reflektoru, je možné je díky patici R7S nahradit za 100W nebo 120W halogenové žárovky. S nimi už reflektor nepůjde používat jako osvětlovací, ale mohl by posloužit jako dekorace, pokud se do něj vloží nějaké z barevných skel, tak by se mohl použít na zabarvení pozadí záběru. Další video bude o výrobě trnu pro uchycení tohoto světlometu na stativ. Vyrobený trn jsem před chvílí položil vedle reflektoru.